Estou com retro espetite, No a teď bys měl něco říct k tomu obrazu, autor. Nelíbí se mi. A víš, proč se mi nelíbí? No, protože je hezký. Jasně. No, ty jsi to přál, ale minule ty jsi říkal, já že bys vím, chtěl udělat ale já hezký prostě obraz. Musím malovat hnusný obrazy, aby se mi líbily. Myslím, že je dost hnusný. Takový víš, proč se mi líbí, proč, takový hezounek víš, se proč to se mi líbí být. Tvoje obrazy? Protože jsou hnusný. No právě, já taky mám rád jako ty hnusný svoje obrazy. Ty hezký se mi nelíbí. A počkej, ty máš nějaký hezký? Nemám. Kromě tohoto. Proto se ti líbí všechno mé obrazy. Jo, to je pravda. Kromě tohoto, ale tenhle ten je hezký teď, ale. Proto se mi nelíbí. Tak to necháme počkej, na posouzení. Počkej, to se líbí? Mně se líbí. Mně se to fakt líbí. Já jsem případně hnusnej. No je hnusnej. Já už se musím vymanit tady z těch podhledů s horizontem. To je moje prokletí, ale vždycky u toho skončím. Víš, co myslím? Vím. Nejvděčnější úhel, největší klišé, největší jako hra na jistotu, což mě štve, že jo. A stejně to udělám zase. Lehký podhled naproti jako horizontu. A proč to děláš? No to přijde prostě a všimni si, že ten lehký podhled na ty postavy, které jsou normálně jako dospělý ty postavy, tak chceš si zachovat ten dětský podhled, jako pohled. Čili bys jako dítě měl být trošku z podhledu. No, teď to je ono, takže proto to tam děláš. Čím jdeš vejš, čím rosteš? Počkej. Tím ti ty postavy jdou pod horizont. No, tak ale to tam nemůžeš mít nikdy, ale potom. A to mě štve? No tam budeš mít furt, protože jsi prostě malej kluk. A to štve. A ty to štve tě to. No jo, tak teď jsme, tyjo, to je taková psychologická povaha. Kdybych jako měl udělat jako dospělý obraz, jo? Jako nabídnout svůj obraz, jo? Tak bych řekl, není hezký, ale za to je tady jediný v té vitríně. A proč jsi vzal teda tenhle? Protože jsem ho už maloval s tím účelem, že tady bude. Jo, aha. A ten druhej jsem maloval bezúčelně a ten se mi líbí víc. To je ten zbytkáč. To je ten zbytkáč, no. A to ti pak musím k tomu něco říct. To protože mám úžasný nápad, ale jo. Ten je tajnej a ten nesmí ještě jako spatřit světlo veřejnosti a teď se to lidi nesmí dozvědět, tak já to tak mi ho řekni a vystřihni zvuk z toho, teď mi to řekni. Ale až dobře, to tam budeš dál, tak, bys, tak já to budu jenom poslouchat. Dobře, jo. Takže já to teď říkám a vy to neuslyšíte. Jo. Teď už je tady zvuk zase, jo. Teď už je tady zvuk. Ještě jste to neslyšeli. Co jsi to líbilo, viď? Větší blbost jsem neslyšel. No, tak právě tam proto to uděláme.